Tak. No a já jsem hotový. Vejfuk mám spasovaný, nasazený mezi vejfuk a to koleno jsem dal teda takový válec, což znamená mezi tohle z toho a ten vejfuk jsem dal válec, který zasahuje asi 3 centiáky dovnitř do vejfuku a 3 centiáky do toho svodu. Takže vlastně ten svod a ten vejfuk jsem spasoval úplně na milimetr, takže teď žádný vlastně nežádoucí nějaký tyhle plyny nebo tohle z toho nejde mimo, ale jde přímo do vejfuku a obalil jsem to takhle, aby to nevypadalo tak blbě. No, pak musím sehnat nějakou karbonovou krytku nebo tak něco, abych to dal sem. No a čus, více s tím srát nebudu. No takže si to můžeme vyzkoušet, vypadá to takhle na té mašině. Myslím si, že je docela v pohodě. Vzadu. No. Tak to zkusíme načupnout, uvidíme, jaký to bude mít zvuk teď. Předtím to trochu ucházelo, tak teď už to snad bude dobrý. No tak ukáž. Ty piča, to zase vypnul, ty vole. Je to možný? KTM, ty vole, na to bych se posral. Dobrý. Vystřel. Tak, jdem. Oh.